3 je Zdeněk Mezírka z Uherského Ostrova. Mimochodem Uherský ostrov byl hostitelem jednoho z prvních mistrovství České republiky. A toto je Vybazimovčák, tak vidíte, jak jezdí mistři skutečně rychle a tady to nemůže rozdat tak, jak by mohl a chtěl, ale máte možnost to vidět jindy a jinde, zejména na těch mistrovstvích. Letos bylo mistrovství trošku, řekl bych, rozstrkané, bylo v rozmezí dvou měsíců. Iva Zajíčková a její holubička. Jiří Fiala, Šárka Linhartová. Jaroslav Brabl, Stanislav Daněk. 8, velmi elegantní pán. A má krásné jméno, jmenuje se Šohaj. A je to skutečně Šohaj. Čestný jméno Josef a je z Uherského Brodu. Jirka Valenta už taky procvičil mezi tím. Ten je z Holic, to už jsem říkal.